Vážení přátelé, dámy a pánové, 23. a 24. září nás čekají volby, komunální volby a volby do Senátu. Další volby parlamentních stran dlouho nebudou, až v roce 2024. Chci vás požádat, abyste tyto volby vzali jako referendum vašeho názoru na tuto vládu. Proto si myslím, že pokud jste toho názoru, že tato vláda pro vás nic nedělá, ani neudělá, můžete to vyjádřit tím, že na stávajících volbách nebudete volit zástupce pětikoalice, to znamená ODS, TOP 09, KDU ČSL, organizovaného zločinu STAN a Pirátů. To je jediná forma, jak ukázat vládě, aby skončila. Protože tato vláda je skutečně tragédie pro celou naši zemi. Já vám za to moc děkuji a těším se na příští. Čau lidi.